Více než rok probíhala stavba nové lodi, která je od 14. září již v provozu v přístavišti na Smetanově nábřeží. Výletní parník nese jméno dlouholetého starosty Hradce Králové Ulricha, který se významně zasloužil o moderní rozvoj města. Ke kolesem poháněným lodím Hradec a Královna Eliška tak do flotily Hradecké paroplavební společnosti přibyl nový stroj. Primátor Ulrich je poháněn vrtulí a netradiční pohled na salon republiky ze své paluby nabízí při svých výjížďkách po Labi od května do října. Geofan je mobilní aplikace pro chytré telefony, která nabízí novou obdobu hry geocaching. Víš, ke které cyklistické zemi je Hradec přirovnáván? Avšak mnohem zábavnější formou, při které své hráče seznamuje se zajímavými místy nebo turistickými cíly. Trasa několika her Geofanu vede i Hradcem Králové. A k účasti v jejich příběhu budete kromě mobilního telefonu potřebovat hned ve třech případech svůj bicykl. Závodění centrem města s cílem v městských lesích, detektivní vyšetřování v jiráskových sadech nebo návštěva u kanonýra Jaburka z bitvy na Chlumu. I to můžete zažít s celou rodinou při hře Geofan v Hradci Králové. 28. září začíná další ročník divadelního festivalu Čekání na Václava, který v průběhu měsíce nabídne to nejlepší z domácí studiové scény. Od 2. října bude v Hradci k vidění mezinárodní soutěž v kresleném humoru. Ta představí práce nejlepších světových autorů.